Zdarec lidi, zdarec všichni, Mike Godwin je tady na Gear Vlogu, Kafi Vlog. Já jsem neměl dneska docela dobrý dopoledne, trošku jsem se zaštípal u jednoho videa a je půl třetí a já si s váma chci udělat ten správný shot kafe. Máme na to takovouhle skleničku, já je moc nedoporučuju, protože oni drží strašně horký kafe, jo, což není pro nás úplně OK. Ale ukážeme si, jak natampovat a ukážeme si, jak správně extrahovat, protože tenhle ten kávovár má jednu obrovskou výhodu. Tou výhodou je nejenom takhle z extrakce, ale bez zapojení kompresoru preinfuze, kdy dává kávě možnost se vyextrahovat co nejvíc bez užití tlaku a třeba při užití s nahou pákou je potom lepší prostupnost a ta káva samotná nemá tendence tak moc, říká se tomu channeling, česky tunelovat, jo, odstříkávat různě bokem a tak dále. Takže co my uděláme? Nameleme si 7 gramů kafe. Mám tady La Marzocco 7-gramový sítko, který mám strašně rád. Byť je to 58 mm páka, která standardně potřebuje takovýhle tamper, tak tohleto malý La Marzocco sítko potřebuje takovýhle 5 tamper. Krásně to do sebe zapadne. A dostávám z toho fantastický kafe, fantastický ristretto. Mrkneme spolu, nachystáme si to, přehodíme záběr kamery a půjdeme udělat celou extrakci a pak si k tomu ještě uděláme cappuccino, takže správná příprava mlíka na správně hustou pěnu. OK? Než na to půjdeme, dejte mi odběr, dejte mi like, sdílejte tohle video, dáte mi tím velikánskou radost, zazvoňte na zvoneček, ať neminete další videa. Pokud budete chtít další kávový vlogy, jakože budou stejně, tak samozřejmě komentujte, budu za to obrovský rád, za doplňky, připomínky a tak dále. Hele, nejsem žádný kávový profík, kafe mě strašně baví, nemám baristický kurzy, nejsem profesionální barista, ale přesto všechno mě káva neskutečně baví. Jdeme na to. Mlýnek Lelit, nastavený časování, správné množství kafe instantně. Zatampovat, setřepat, dotampovat, pěkně napevno. Zatampovaný kafe musí zvládnout tohle, jo? Odpustit, ať mám jistotu. OK. Přiměřeně utáhnu páku. Spouštím spray infuzí a naplno, tak 2 vteřiny s touhletou spray infuzí, orientuju se 6, 7 a vidím to, krásně mi teče kréma, absolutně super, jo, fantastický kafe. Kréma je vlastně vyvázaný COčko do pěny kávy, tak to má být 20 vteřin, ideální shot, 25 vteřin, stop. Vidím krému, vidím kafe, absolutní pecka. A můžu si jít vychutnat svý kafe. Nemám to rád z těch skleniček, ale na ukázku je to pecka. Jo? Jestliže vám teče kafe, který nemá krému z pákového kávovaru nebo z jakéhokoliv kávovaru, je to špatně. U podtlakových misek se dělá kréma tím, že se to cedí přes strašně malou dírku, to kafe se degraduje. Toto je kréma opravdová, vyvázaná tak, jak má být. A když, jo, zůstává mi takhle krásně na hranách. Mám dovežený kafe, je to kafe Montana z těch brněnských dnů kávy. Toto je decaf, tady mám, myslím, nejsem si jistý, jestli brazilku, mám pocit, že jo. Lehký, oříškový, čokoládový tóny, takovýhle typ kafe mě hrozně baví. Nemám úplně moc rád africký kávy. To je přesně ono, mám pořád hrozně horký kafe v tom skle.
to není úplně OK. My si půjdeme připravit cappuccino. Jo? Toto není zlý. Toto je takový nakopávák. Jo? 25 vteřin, výborný drink. Vidím, že to neteče moc rychle, neteče to moc pomalu, má to bohatou krému. Kafe v páce potom nezůstává připálený a podobně. A já jsem hrozně, hrozně spokojený. Toto je kafe chuťově se vším všudy. Z takovéhohle kávovaru to není problém udělat. A nebyl problém to udělat ani na té kase. Na té kase potom je problém s konzistencí páry na to, abych udělal kvalitní mlíko na cappuccino. Tady absolutně nemám problém s krémovým cappuccinem, fantastickým, který má pořád kávovou chuť a ne vodovou nebo jenom mléčnou. OK, jdeme udělat cappuccino. Zase přehodíme záběr, zase to nachystáme a k tomu budeme pracovat s párou. Tady je tlak páry něco přes 1 bar. Ideální tlak v páce 9, 9,5 barů. OK, do vysušené páky nachystaná márka kafe, nachystané mlíko. Mlíko do konvičky si chystám tak, že ho dávám přibližně posem, našlehám ho posem. Nesmí být přepálený to mlíko, nesmí být moc horký, nesmí být moc studený a bez pěny a tak dále. Je to mikropěna, není to pěna jako taková. Jo. Takže. Páka ready. Preinfuze. Spouštím. Nasazuju. Připravím si páru. Tady 17. vteřina. Teplotu mlíka se orientuju pocitově. 25 vteřin, vypínám. A je to. Utřu, odfouknu, ať mě nikde nezůstává mlíko, ať mě to nehníje. OK. Krémový mlíko. Jo? Jdeme na stůl. Celý kouzlo. Tohle se mě moc nepovedlo, ten obrázek. Každopádně ani jsem nečekal, že zrovna na kameru se mě povede úplně jako hypertipťo. Mlíko dobrý. Kávová mléčná chuť, fantazie. A kapučínovej knírek. Pak je to pecka, pak je to spokojenost. Toto je relaxace, toto je chvilka, které se běžně hned tak někdo neúčastní. To je relaxační chvilka, to je prostě pohoda, klídeček, brnkačka. A relaxace. A chvilkovej útěk od práce, 20 minut pauzy i s vypitím kávy. Na přemýšlení a uklidňování se. Miluju cappuccino. Cappuccino jsem získal obrovskou inspiraci v Itálii, ve městě Caserta. A od té doby mě to hrozně baví. Tenhle ten kávovar. Fakt pecková hračka na to. My se uvidíme ještě na Slovensku ve vlogu, pak se uvidíme tady zpátky na dalším vlogu, kdy budeme montovat regulaci tlaku na hlavu E61 od Fany. A budeme dělat nějaký další tuning. Přemýšlím, že všechno, co je tady plastový na tom ECMku, prohodím za dřevěný. Což bude docela mazec potom. Mám tady mahagon na tamperek, mám tady mahagon na spoustě kávových věcí a byl bych rád, kdybych ten mahagon dostal i semka. To by byla pecka.
kapučino skoro vypitý. Hele, má to něco do sebe. Nemuset běžet někam daleko, udělat si sám kapučino, udělat si ho jak nejlíp umím a ne dostat někde v nějaké hospodě břečku, která stojí jednou tolik, co mě to stojí doma si to udělat. A doma si to stejně udělám líp. Jo, máme tady v Olomouci samozřejmě kavárny, kde si rád zajdu, jsou to fakt kavárny, kde obsluhují baristé a udělají vám opravdu pořádný kapučino. Já se chystám i na vlog s jedním takovýmhle baristou, který hle, má na jedné kavárně De La Corte, na druhé kavárně má Faemu a prostě frčí v absolutně neskutečně kvalitních kávách a je výborný barista. Ale to uvidíme, jestli to vyjde. Každopádně na Slovensku s Májem a s těma dle klukama mám tady od nich nachystaný kafe, určitě si uděláme degustačku. Roasted Speciality, limitka, Etiopie, jo, plus 9 gramů kafe. Zdravím na Slovensku, kluci. Brzo se uvidíme. A vás taky zdravím, co koukáte na tohleto video, ale užijte si pěkný ráno, pěkný poledne, pěkný večer, podle toho, kdy se mnou popijete kafe. Mějte se hezky, užívejte si život. Rozmazlujte se. A buďte v pohodě. Zatím čau.